Sociální práce na kiosku je vykonávána jako terénní činnost. To znamená, že za klienty zajíždíme do jejich domácího nebo přirozeného prostředí. Služby jsou poskytovány zcela zdarma a nezávazně. Je respektováno soukromí klientů a jejich právo na svobodu a svobodnou volbu. Je podporována klientova samostatnost a ke každému přistupujeme zcela individuálně. Mezi klienty oddělení sociální péče patří lidé s různým typem zdravotního postižení, lidé pečující o jiné osoby, osoby s různým stupněm omezení svéprávnosti, osoby ohrožené sociálním vyloučením nebo osoby ohrožené rizikovým způsobem života. Nabízíme poradenství v bytové problematice, kdy osobám bez přístřeší nebo bydlícím v nevyhovujících bytových podmínkách nabízíme možnost ubytování na městské ubytovně a následně pak zajištění nájemní formy bydlení. Také nabízíme poradenství v oblasti zaměstnanosti, kdy jsme nápomocní při evidenci uchazeče o zaměstnání a posléze při znovu začlenění a zlepšení postavení na trhu práce tak, aby své záležitosti byli schopni si řešit samostatně bez pomoci sociálních dávek. Dále pak klientům pomáháme při zprostředkovávání kontaktu s dalšími zdroji pomoci, což znamená s různými sociálními službami, pobytovými službami, specialisty a odborníky z oblasti zdravotní či sociální péče. V neposlední řadě nabízíme podporu při hospodaření s financemi, případně pak se zapojením do systému dávek hmotné nouze u osob s materiálními či finančními problémy.